O tomto následujícím videu dodnes kolují debaty a je obestřeno mnoha tajemstvími. Video natočila parta kamarádů Tim, John a Ben v listopadu roku 2011. Kluci se rozhodli prozkoumat opuštěný dům, o kterém se vypráví, že v něm byly prováděny satanské rituály. Video bohužel není moc v dobré kvalitě. Mnoho lidí se ovšem shodlo v tom, že se jedná o jedno z nejautentičtějších videí, které kdy viděli. What's up? I'm Tim. Me and two of my friends, we're gonna go see a house that we've been hearing about for the past year. Ghostbusters! Oh yeah. And it's in. And we're about there like 15 minutes, 20 minutes, and we're gonna go see it's in the back of the woods somewhere, and we're gonna try to find it. And the legend has it that there are satanic worshippers that go back there and do like all their crazy rituals and stuff. And we're gonna see if we can find it. And this is my friend Ben. Benny B. And this is John. Yo, what's up? And yeah, we're gonna see if we can find it. And we're headed there right now, so I'll see you guys in a little bit. Alright, we are at a pit stop now because Ben got lost on us and he had to get his monsters. There he is. Dude, Ben's got some weird stuff in his backpack. He's coming. For that one. Ow. Squeaky door. That's a big house to be. Where's the door? John, what are you doing? Shh. Dude, shine your light in here. See if we see inside. You going in? Mr. Confidence over there. You did. Dude, it's open. Let's go. Keep on going. This room is messed up. Ah! What? Oh. What? Where's John? John. John. John, come on, man. Dude, come on. I'll relax. You guys are so tight. John, grow up, dude. Dude, you're always like, shh. Come on. Dude. Hey, have a little fun. I know. Dude, seriously. Cut it out, right? Guys, just be quiet. It's fine. Just... let's get him out. It's not like everything in here just, is... No, just, anyway. Just be quiet. Dude. Just stop talking. Just have Mr. Juicy go first. Fine, I'm gonna go first the whole time. You guys are just scared. Well, it is a little bit creepy, isn't it? Kluci se vydají prozkoumat sklep a jeden z nich si začne stěžovat na obrovský zápach zkaženého masa. Cítit pach schnilého masa, aniž by kolem nás byly schnilé věci, představuje přítomnost temných entit. Come on, we gotta go down there. Okay. You guys wanna go? You're going first. Okay. Just go. John, you wanna go? Yeah, I'll go.
That's that was terrible. Dude, that smell is so bad. What? What? What is that? John, what is that? It's like... Come on, let's go. Let's check this out. Smell, dude, that smells really bad. That is like... Guys, this smell is terrible. I think I'm, guys, I'm gonna throw up. Guys, we need to go. I get puke. Good, check this out. Můžeme slyšet, jak se jeden z kluků z toho zápachu pozvrací. To však není vše. Hey. Yeah, guys, we gotta go, man. We gotta go. Whoa. Do you hear that? Oh my God! Go, go, go! Go, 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 go! Oh my God! Oh my God! Oh my God. Oh. Oh, please, Robbie. Okay. You gotta go. The door's locked. Get open! There's scratches. Go, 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 go. What's happening? Get off! What's going on? Hang on. What's... John? No! Get off! Get off! Dude, okay. Did you hear that? Pod videem se kluci vyjádřili, že se John odmítá o svém zážitku z napadení bavit. A stále se rozčiluje, když se ho na to zeptají. Údajně po tomto incidentu musel vyhledat psychologa. I přes spousty komentářů o objasnění, dodnes nevíme, co se tam přesně stalo. Co si myslíte, že Johna napadlo? Skutečně se mohlo jednat o nějakou temnou bytost, pobývající v tomto děsivém domě? Nebo to mohlo být nějaké zvíře či bezdomovec? Dejte mi vědět v komentářích. Tento videozáznam, zachycený na mobilní telefon, pochází z Austrálie a byl pořízen roku 2019. Na obzoru můžeme vidět přicházející silnou bouři. Po chvíli, jako by se uprostřed bouřkového mraku otevřela jizva, která září fluoreskující zelenou barvou. Vypadá to, že přesně pod ní se nachází kulovitý zdroj podobného světla. I think it's something that we can't ignore. I personally don't know if there exists little green man other places. I kind of doubt that, but I do believe that the information we have indicates that we should do a lot more study. Hundreds and hundreds of people who have seen the same thing, something in the sky, it moves a certain way. What is that? It's a northern light.
It's the Northern Lights in Kalgoorlie. That is so weird. So you can see it. But if I go away, it's still there, look, it's still there. Even if I get out of it. Zoop, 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 hello. Záznam bohužel bez vysvětlení brzy končí. Může se jednat o nějaký mimozemský portál? Nebo jde o povedenou hru se světly? Následující video dokazuje, že některé události ze skutečného života můžou být o něco děsivější než ty nadpřirozené anebo paranormální. Jisté Kezi Williamsové se v říjnu 2021 odehrál děsivý zážitek před jejím domem. Kamerový systém jejího domovního zvonku zachytil tyto záběry, které jsou svědectvím o nepředvídatelných hrozbách, které se mohou stát v blízkosti našeho domova. Na znepokojivých záběrech je vidět, jak se Kezi vrací domů po procházce se psem, viditelně otřesená a ve stresu. Chvíli poté, co vstoupí do svého domu a zamyká za sebou dveře, vstoupí do záběru neznámý muž. Muž má zřejmě zlé úmysly. Zkontroluje kliku u dveří ve snaze dostat se dovnitř. Nasadí si rukavice a chvíli postává u dveří. Situace se vyostří, když se domů vrátí soused. Cizinec se snaží vypadat nenápadně. Vezme zahradní hadici a předstírá, že se věnuje práci na zahradě. Keziny obavy ještě zdaleka neskončily. Muž ještě více než 20 minut postával před jejím domem, než konečně odešel. Kezi později vyprávěla o tomto děsivém zážitku na sociálních sítích a svěřila se, že ji muž sledoval až domů. Když byla jeho snaha u vchodových dveří zmařena, pokusil se dostat do domu přes balkón. Kezi neváhala a vytočila číslo 911 a poté se schovala v místnosti, kde se zamkla a čekala na policejní pomoc. Muž však zmizel a nezanechal za sebou žádnou stopu. Do dnešního dne nebyl identifikován nebo dopaden. Na Facebooku se objevily tyto podivné záběry, které šokovaly internet. Na videu je vidět mladá žena, která tvrdí, že se jí neviditelná síla snaží unést. To, co se následně stane, je skutečně zvláštní. Opravdu to vypadá, že žena levitovala a díky pomoci známých, kteří ji drželi, se nevznesla do vzduchu. Tato zvláštní událost zanechává diváky v úžasu a vyvolává intenzivní debatu, jestli to může být skutečné. Zatímco někteří jsou přesvědčeni, že žena může být posedlá nebo zažívá podivnou gravitační anomálii, skeptici naopak tvrdí, že s největší pravděpodobností jsou záběry jen dobře provedené pouliční představení, využívající optické iluze k oklamání diváků. Ať už je to jakkoliv, video je opravdu zajímavé.
Ils ont dit à la récupérer la position. Oh non. Ouais. Mais ouais, je crois, c'est de la sorcellerie. Následující záznam bezpečnostní kamery vzbudil na TikToku velké emoce. Odkud video pochází, není známo. Záznam zachycený průmyslovou kamerou v jedné ze zadních uliček nám ukazuje děsivou událost. Mladá dívka se sama prochází po ulici, když v tom před ní zastaví auto. Přední dveře se otevřou a dívka se rychle zastaví a pochopí záměr pachatelů. To, co následuje, zanechá diváky v neklidu. Do situace se připojí pes, který na muže zuřivě štěká a brání mladou dívku. Zdá se, že tento nečekaný zásah psa únosce odradí a ti okamžitě poté odjíždějí. Pes dívce pravděpodobně zachránil život. Odkud se tento ochranný pes vzal a jak vycítil blížící se nebezpečí? I když tyto otázky zůstávají nezodpovězené, jedno je jasné. Naši čtyřnozí přátelé někdy prokazují statečnost a loajalitu způsobem, který nám připomíná mimořádné pouto mezi lidmi a psy. Při debatě v živém vysílání na News Channel se údajně podařilo zachytit něco nevysvětlitelného. Profesionální televizní kamera náhodou zabrala podivný létající objekt, který se mihnul za diskutujícími v prosklené stěně. O co se podle vás může jednat? Durfte unser Reporter Jörg Poppendiek einmal kurz mit in die Luft. Abwurf und Kurs ab. Hubschrauber-Einsatz über dem unwegsamen Gelände in der sächsischen Schweiz. Die Piloten der Bundespolizei wissen, nur mit Bodenkräften allein ließe sich der Brand hier nicht unter Kontrolle bringen. Ohne die Hubschrauber wäre das hier, sag ich mal, nicht zu bewerkstelligen. Also man müsste dann tatsächlich... I want to take you over here. This is the live picture out here. That's the moon as it begins to set, and we've got our extender on there. We're going to take you in as close as we can here. You can see some of the craters in there as it sinks through more of the atmosphere. It's becoming a little more obscured. We had a really neat shot at it. This is the full buck moon, and I'm not sure what's passing by. Is that, oh, we must be catching an airplane going past it there? Nice. I don't know. Who knows? We just saw UFO. There we go. Let's go ahead. Let's get that going theory. Around the internet, right? What was that we saw in front of the moon? Oh no.
Toto video koluje na TikToku již nějakou dobu a dodnes vyvolává silné emoce a diskuze. Stále se jednoznačně neví, zda je video autentické či nikoli. Video bylo zveřejněno na čínském TikToku. Poté se dostalo na Twitter v Hongkongu a pak následně na Reddit. Záběry byly nahrány uživatelem s názvem Beanbag Adventures v únoru 2022. Místo, odkud video pochází, ještě nebylo s jistotou identifikováno. Pravděpodobně pochází z venkovské oblasti v provincii Jilin. Má se jednat o podzemní protiletecký kryt. Budovy v místě měly kdysi sloužit jako výzkumné laboratoře. Autor záběrů již dříve natáčel podobné prozkoumávačky. Tentokrát však natočil něco, co možná nikdy nemělo být zveřejněno. Místo opravdu vypadá jak z hororu. Když muž prozkoumává kryt, začne si stěžovat na nesnesitelný zápach. Při prozkoumávání narazí na jakýsi betonový bazén, naplněný buď jakousi masnou vodou, nebo roztokem formaldehydu. V něm se nachází tělíčka, o kterých tvrdí, že se jedná o filmové rekvizity, tedy panenky. Bohužel kvůli přísným pravidlům YouTube sem nemohou dát autentické záběry. Když se do laboratoře vrátí téměř rok později, aby natočil další video, začne tvrdit, že se nejedná o filmové rekvizity, ale o skutečná těla. K tomuto tvrzení se mnozí přiklánějí. Protože těla byla ještě více rozložená a na mnohé z nich byly vidět kosterní pozůstatky. Toto video se ukázalo být věrohodnější než předchozí, protože autor ukázal datum a čas na svém mobilním telefonu. 12月26日，十一月二十六，十一月细节啊，啊，嗯，To vyvolalo řadu teorií o tom, čemu laboratoř vlastně sloužila. Určitě o tomto videu udělám i samostatné video, protože to opravdu velká záhada. Jen se obávám, jestli mi to YouTube dovolí. Co si o těchto opravdu hrůzostrašných záběrech myslíte? Může se jednat o panenky? A nebo je pravda skutečně tak děsivá, jak to vypadá? Nevím, co je to. Tady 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 je to. Tady
我去，这个臭啊！啊，拜拜，拜拜，拜拜，你没得。